Výstavu nazvanou Léčivé stromy otevřeli 4. dubna v muzeu Luhačovického zálesí. Její autorkou je botanička Petra Hanáková. Ta výstava představuje asi na 30 stromů a keřů, které vlastně můžeme najít u nás v přírodě nebo se u nás pěstují. A představuje, jak se dají využít v lidovém léčitelství, ale i v současné fitoterapii, jak je můžeme využít pro naše zdraví. Běžně není známo, že se využívají hodně i pupeny stromů a z nich se vyrábí vlastně léčebné přípravky. U nás tím začala paní Podhorná, která to vlastně nějak tak přivedla ve známost a zabývá se tím. A vlastně návštěvníci výstavy, není to jenom teoretické představení těch stromů, ale můžou zde zhlednout i vlastně ty přípravky, které si můžou z těch stromů doma připravit. Takže tady jsou kromě tinktur, třeba i z těch pupenů, jak jsem už zmiňovala, tak jsou zde syrupy, masti, likéry, ale i třeba marmelády a podobně. Ta výstava proběhla teda minulý rok ve Zlíně a my jsme se rozhodli, že by bylo dobré ji zopakovat, protože se setkala s ohlasem u návštěvníků. A který ze stromů má sama autorka nejraději? Kdybych měla některý vybrat, tak asi lípu. Asi mám nejradši lípu, protože ona je takový strom, který kromě toho, že nádherně voní a je mohutná a má i spoustu léčebných účinků, nejen v květu, ale využívalo se dřív třeba i líst, kůra a podobně, tak mě je to asi mě nejbližší strom. Protože dřevo je od nepaměti také základní surovinou pro výrobu mnohých hudebních nástrojů, nemohla na vernisáži chybět ani hudba. Krásně zahrál a nejrůznější nástroje představil jejich výrobce Vít Kašpařík. Jsou to převážně dechové hudební nástroje. Já se zabývám výrobou lidových hudebních nástrojů a historických. Tím, že žijí na Valašsku, tak to reprezentuje hlavně valašské pastýřské lidové hudební nástroje. Takže jak dechové, anebo nějaké strunné nástroje, jako lidové husličky a kobza struna. Tady předvedu je tenhle, ten je to kobza, je to taková krabička. Na akci přinesl Kašpařík samozřejmě jen hrstku z nástrojů, které má. Kolik jich mám, to opravdu nevím. Je to spousta různých druhů. Jinak jsem kovář, dělám i kované nástroje, třeba grumle. Co se týče těch dřevěných nástrojů, tak ta výroba, když to vezmeme od začátku, trvá, říkám, minimálně 2, spíš 3 roky, protože to dřevo se suší minimálně 2 roky a potom, když třeba mluvím o nějaké dechové flétně nebo o fujaře, tak to dřevo se udělá, napustí se hliněným olejem, zase se nechá třeba měsíc ležet a potom se teprve dolaďuje a dělá se poslední povrchová úprava. Takže je to takový proces, ale samozřejmě, kdyby to byla nějaká rustikální píšťala, kterou si pastýř vyrobil na pastvě ze surového černého bezunu, tak to může trvat třeba hodinu a půl, 2 hodinky. Zmíněný bez je k těmto účelům právě velmi často používanou dřevinou. A to z toho důvodu, že to dřevo je hutné, tvrdé, i když má málo roku, třeba 2, 3, 4 roky, a má to hlavně měkkou duši, která se dobře odvrtává nebo se vytlačuje ven. No a u těch strunných nástrojů je to hlavně javor a smrkové dřevo, jako rezonanční deska horní. Také s různými dalšími druhy stromů se lidé mohou zajímavou formou seznámit na Luhačovické výstavě ještě několik měsíců. Expozice Léčivé stromy je totiž k vidění až do půlky listopadu.